když ty zjistíš, že ta tvoje práce má nějakou hodnotu a že ty lidi za ní jsou ochotní zaplatit nějaký peníze a že dokonce třeba tý práce potenciálně je tolik, že ty se můžeš rozhodovat mezi těma projektama, tak tady tohle ti dodá určitý sebevědomí, který potom má vliv na to, na tu, neřekl bych úplně na tvorbu, ale na to, jak ty k tomu jako přistupuješ. Že už se ne, že už ne a seš mnohem víc jako věrnej tý svojí osobní jako vizi a tomu svýmu přesvědčení, když to tak debilně řeknu, jako jo. Takže určitě tohle asi transformovalo. To, že už nemám potřebu se zavděčit každému a že když prostě si nesednem s tím člověkem, tak já úplně jako s pokorou a samozřejmě ve vší slušnosti řeknu jako díky, zajímavý, neschodnem se, nashledanou. Dřív jsem potřeboval těm lidem prostě vyjít vstříc za každou cenu, i když to šlo třeba proti mně, jo. A to už teďka jako díky bohu dělat nemusím.